Tak protože nám dneska pršelo, tak jsem doma. Potřebuju tady porazit u plotu suchou olši. Takže rád bych ji dostal takhle napravo od té slabé olše, tadyhle na tu větev někam. Budu ji řezat vejš, dám tam radši hever kvůli větvím. Stejně je to všecko do paliva, tak se to pak seřízne. Oh!
řezat už jí nebudu. Může se klidně štípnout, docela by mi to i vyhovovalo. Tak, přesně. Tamhle s těma větvima jsem trošku počítal. A vypadá to, že to... neodnesla ani plaňka. Takže dobrý. Tak zdravím z domova.